Vítejte u dalšího videa a dnešní video budou další MT z další rekapitulace prázdných ovalů, které jsme nahromadili v mém kyblíčku a který vám chci ukázat a říct vám na ně takovou jako svoji mini recenzičku. Tak asi to tentokrát vezmeme nějak jako po kategoriích, aby jsme to měli takový krásně zorganizovaný. A jako první tady mám lak na vlasy Balea Power Volume Hair Spray, který byl docela dost na prd. Strašně jako nedržel a tak jako slepoval vlasy a ještě jakoby tady to bylo taky blbý. Takže jako nebyl nic moc a určitě se nedal používat na rozpuštěný vlasy. Slepoval vlasy, takže pokud jsem měla třeba takový ten uhlazený účes, uhlazený culík, uhlazený drdol, tak to šlo, ale určitě ne na to, jako že by jsem si navlnila vlasy a přestříkala tady tím sprejem. Na to určitě moc dobrý nebyl. A další produkt na vlasy byl tady ten Shauma suchý šampon, který byl taky dost na nic. To jsou prostě občas se i v těch vypotřebovaných produktech objeví takový ty nic moc produkty, které jsou na prd, ale třeba se pro ně prostě nějaký využití sem tam najde, jo, takže i tenhle na vlasy jsem nějak vypotřebovala, protože já jsem taková jako než byla nějaký šílený jako skrblík a šetřílek, ale prostě pokud najdu aspoň nějaký využití pro ty produkty, tak je prostě radši nějak vypoužívám. A tady ten Shauma byl dobrý na třeba objem, protože on dělal docela takový bílý fleky, což mě s touhletou barvou moc jako nevadí. A nefungoval prostě moc dobře, jo, dala jsem ho do těch vlasů a třeba za 2 hodiny už ty vlasy byly zase takový jako mastný a nic moc, ale když byly umytý a chtěla jsem tam jen tak dodat nějaký objem místo třeba takového toho pudru na objem, který já ve vlasech úplně nesnáším, tak tady ten byl taková jako dobrá alternativa, aspoň na to jsem ho využila. Jako další tady mám 2 produkty z dekorativní kosmetiky, přesněji řečeno 2 vyschlé řasenky. Jako první je to řasenka Mary Kate Ultimate Mascara. Mary Kay je značka, která se prodává takovým tím katalogovou cestou, nebo jak to říká, přes ty prodejce, přes ty, teď nevím, jak se přesně jmenujou ty Mary Kay, prostě ženy. A je to značka jako vejš o level než je Avon a Oriflame nebo Odoslevu, je to dražší značka a asi jako každá značka najde se tam spoustu úplně skvělých, úžasných produktů, ale najde se tam pár prostě opravdu shitů na to třeba, že jsou jako dost drahý. Takže chce se tím probrat, ale zrovna tady ta Mary Kay Ultimate Mascara byla úplně skvělá. Stejně tak jsem si oblíbila tady tu Eve Rocher Mascara Volume Elixir, nádherný balení, jak můžete vidět, a jednak tady ta řasenka byla taky skvělá, vytvořila krásný přirozený řasy, takový ty vějíře, dodala objem, prodloužila, neslepovala, úžasná. Pak tady mám tělovou kosmetiku, jako první tady ten Dermacol Aroma Ritual sprchový gel. Vy víte, že já mám ty Aroma Ritual od Dermacolu hrozně ráda, a nebo kdo ne, jako tady to je taková hrozně jako oblíbená řada, ale tady to byla ta vůně rozpustilý citron, zrušující sprchový gel, vůně rozpustilý citron a tady ta vůbec nevoněla. Vonilo to tak jako citrusově divně, ale spíš tak jako takový ty vůně na záchod a já to mám prázdný, protože já jsem to ani nepoužívala ve sprše, mě ta vůně prostě nebyla příjemná, ale já jsem si ji dala normálně do dávkovače na mýdlo na ruce, normálně na tekutý, co mám na umyvadle a používala jsem ji jako mýdlo na ruce, tam mi ta vůně nějak jako nevadila, když si ty ruce myjete několikrát denně, tak jsem to prostě vypotřebovala aspoň na to. A z té samé řady z toho Aroma Ritual, ale teda s jinou a mnohem lepší, nebála bych si říct božskou vůní. Tady mám ten osvěžující tělový peeling, tady ten byl z vůní vodní melon. Už toho u mě viděli, ukazovala jsem vám ho určitě v holu, určitě v oblíbencích, ještě v takový té rutina, v péči o tělo a takhle. Hrozně příjemný, skvělý peeling, jakoby funkčně opravdu úžasný, krásně, vyhladil mi tu pokožku a opravdu ta vůně naprosto úžasná, je to přesně ten produkt, který otevřete a máte chuť do toho zabořit lžičku a celý ho sníst. Další z tělový kosmetiky tady mám Baleu a to je tady ten maličkej sprchový gel Balea Street Art. Měl takovou příjemnou pomerančovou vůni, mně se líbilo to balení, ono takhle, jak je to průsvětné, to není vidět, ale ono ten vnitřek byl takový jako
takový docela zářivě oranžovej a ta lahvička byla taková hezká a připomínala mi ty lahvičky z Laše. A vonilo to hezky a byla to balea a stálo to pár korun a bylo to takový to menší balení, že jsem se o sebou brala v létě třeba i na dovču, nebo takže to bylo taky praktický než ty velký balení z prcháčů. A jo, byl super prostě balea, snad nestalo, že bych měla od balej z prcháč, který by mi nevyhovoval, prostě si je vždycky v drogerce očuchám, vyberu si, který mi voní nejvíc a jdu. A pak tady mám nějaký produkty od Yves Rocher, jako první tady mám sprchovej gel s peelingem, vůně citron a bazalka, o tý jsem taky mluvila. Já mám tady ty sprchový gely s peelingem od Yves Rocher moc ráda, jsou super. Teď tam mám ve sprše, ještě dodělávám ten z té vánoční edice, ale tady ten byl hrozně příjemný, citron a bazalka. Úžasná, svěží, příjemná vůně, citrusová. Fakt, úplně super. Nevím, co bych víc dodala. Tady ty sprchový gely mám hrozně ráda a tady to právě mám pocit, že byla nějaká, buď to, jo, limitovaná edice, tady píšou, 100% přírodní jaderka, jo, to je taky biologicky snadno odbouratelné složení, ono vlastně 92% složení je přírodního původu, takže je to takový opravdu jako přírodní sprchový gel a to mám pocit všechny tady ty Yves Rocher sprchový gely s peelingem, takže tady ten byl fakt skvělej. A pak tady mám na tělo dva produkty zase od Yves Rocher a to je z toho, nevím přesně, jak se to čte, ta řada, ale jsou to takový ty dva produkty jako na hubnutí. Prostě tady to bylo takový jako sérum na hubnutí a tady to bylo takový jako gel na tělo a v podstatě tady toho séra bylo jako málo. To se dávalo jenom na takový ty nejkritičtější partie a potom tady to se dávalo jako by třeba na celý břicho, na celý zadek, na celý stehna a tak. A já jsem to používala a jako nějaký efekt jsem viděla. Viděla jsem, že ta pokožka je taková vyhlazená a tak, ale abych se přiznala, tak já jako jsem, ne, že bych neměla čas, ale prostě nespomenete si na to, má se to používat dvakrát denně a prostě nespomněla jsem si na to, abych to používala každý den dvakrát denně. Ze začátku třeba týden, jo, a potom jsem na to začala zapomínat, takže asi nemůžu dát úplně nějakou přesnou recenzi, určitě jsem nějaký efekt viděla, ale asi by byl třeba možná větší, kdybych to používala nějak jako fakt jako důkladně a pravidelně. No a pak už tady mám poslední dva produkty, oba dva z pleťový kosmetiky. Jako první je to tady ta Freeman slupovací maska s okurkou a tahle maska mi moc jako nevyhovovala, oni ty masky od Freemanu jsou dobrý, ale já jsem si tak jako říkala, že tak postupně, protože jsem na ně slyšela dobrý recenze, že tak postupně budu testovat. A tady ta jako není špatná, ale na to, že jako oproti tý, co mám takové ta avokádo a oves, tak je mnohem, ta je mnohem lepší. Tady ta je taková, prostě ty slupovací masky mě úplně nějak jako extra neuchvacujou. Pamatuju si, že když jsme byli mladí a byl takový ten boom těch slupovacích masek a mě bylo třeba 14-15, tak jsme s holkama se fakt jako bavili tím, že jsme si dělali ty slupovací masky a teď jsme jako soutěžili, která to sloupneme jako ten celý obličej v celku. Takže tady ta, jak je s okurkou, tak je taková příjemná, jako osvěžující, ale neudělá mi to na pleti nějaký jako zázrak. Asi něco to udělá, ale spíš mám takový ten pocit, že tam ta maska prostě leží na té pleti, zaschne, pak ji sloupnu a jako nic moc. Určitě ta, co mám, ta avokádo a oves, taková ta klasická, co na té pleti zaschne, tak tam mi udělá určitě mnohem větší efekt. Tady z toho jsem nebyla nějaká úplně jako extrémně nadšená. Možná, že jako někomu to funguje třeba, ale já opravdu mám třeba problémy s tou masnou té zónou, s černýma tečkama. A určitě mám jako lepší masky, takže tady tu si znovu kupovat nebudu, navíc mi tady jako praskla, takže už tady tak jakoby dole na spodku zaschnul takovej zbytek a prostě nic moc. A poslední produkt, který tady mám, je Dermater Pure Net, ten čistící pleťovej gel, už jsem o něm mluvila milionkrát, je skvělej, úžasný. Fakt výborný čistící gel, občas si třeba koupím z drogerky ten od Dermacolu, takovej ten čistící krém, protože mi udělá podobný efekt, ne úplně tak dobrý, ale skoro tak dobrý za jakoby nižší cenu, ale myslím si, že určitě k tomu Pure Netu se ještě někdy vrátím, protože to je fakt jako určitě, když bych nekoukala na cenu, tak nejlepší čistící gel na pleť, který jako jsem kdy měla. A kdo z vás mě sleduje díl, tak určitě ví, že s Dermatermem už nějakou dobu spolupracuju a tak jsme se právě
s Dermatermem dohodli a vymysleli jsme pro vás takovou malou giveaway. Úplně stačí, když jenom jdou do komentářů, napíšete svůj e-mail, můžete napsat jakýkoliv komentář, ale hlavně je to důležitý, připojte e-mail a já v neděli 31. ledna vylosuju 3 výherce a každý z těch 3 výherců vyhraje jeden produkt od Dermatermu dle vlastního výběru z řady na čištění pleti. Jsou tam 4 produkty na to čištění pleti. Je tam ten Pure Net, který používám právě já, který mám fakt ráda, což je čistící gel na jako spíš masnou pleť. Potom je tam Pure Clear, což je vlastně podobný produkt, ale je to spíš jako na normální a suchou pleť. Potom je tam Pure Lotion, což je čistící micelární tonikum a Pure Demat, což je takový jemný čistící odlečovací vlekťový mlíko. Jsou to všechno bioprodukty, bez konzervantů, já nevím co všechno. Dole budete mít odkaz na tu jejich sekci čistění pleti, kde si o těch produktech můžete přečíst, co jenom chcete. Takže jak jsem říkala, stačí napsat do komentářů a 3 z vás můžou vyhrát jeden z tady těch 4 produktů, jaký si vyberou. Kdybyste si nevěděli rady, tak to zastoupení Dermatermu, kterým já toho 31.1. až to vylosuju, tak předám ty 3 e-maily, které budou v těch komentářích, ty 3 výherní e-maily, tak já jim to předám, oni vás budou kontaktovat, můžete se s nima klidně i poradit, co by vám doporučili. A nezoufejte, kdo nevyhraje, tak mám pro vás takovou jako cenu útěchy, budete mít nějaký stovkovej slevovej poukaz, který bude trvat nějakou dobu, ještě úplně nejsou podrobnosti o tom, jako, jak ho uplatnit, ale určitě sledujte můj fanpage, kde právě toho 31. ledna zveřejním ty 3 výherce a zároveň vám tam napíšu podrobnosti k tomu, že teda pokud jste nevyhráli a chtěli byste si něco koupit, tak aspoň budete mít tu stovkovou slevu, takže vám tam napíšu podrobnosti, jak to slevu uplatnit. A to je jinak z tady toho videa všechno. Doufám, že jsem vám udělala radost takovou soutěží nakonec, protože mě, když nějaká firma prostě nabídne, jestli vám nechci udělat soutěž a dát vám nějaký produkty zadarmo, tak samozřejmě jsem vždycky pro. Jestli se vám video líbilo, tak dejte dole like nebo napište něco pěkného do komentářů, vy se mějte hezky a já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!